Ještě jednou hezké dobré ráno i ode mě. Vážení přátelé, možná není náhoda, že tématem dnešního zamyšlení jsou právě srdce a cévy, protože jste si možná všimli, že se prolínali jak těmi tématy z akutní medicíny před 14 dny, tak těmi tématy nádorovými, které byly představeny minulý týden. S trochou nadsázky se dá říct, že žádný náš orgán nemůže být zdravější, než je právě jeho cévní zásobení, a právě cévy se prolínají všemi prakticky orgánovými soustavami. Podíváme se na cévy dneska ze dvou úhlů, jednak na to, jak vznikají, to je ten embryonální vývoj, a jednak podrobně na to, z čeho se skládají na úrovni buněk, na úrovni mezibuněčné hmoty a podobně. Nevím, jak dnes, kdysi se říkalo, že když dáte vysokoškolskému studentovi na stůl před něj telefonní seznam, tak studuje-li technický obor, zeptá se vás, proč to děláte, studuje-li ekonomický či právní obor, tak se zeptá, za kolik, a studuje-li o lékařství, tak si jen povzdychne a zeptá se, dokdy. A nemusí tomu tak být ovšem vždy, přestože zorientovat se v tom, jak lidské tělo vypadá a funguje i za normálních okolností, natož potom za stavů chorobných, vyžaduje poměrně velkou zásobu a průpravu informací a něco vědět, něco znát, něco i prakticky umět vypitovat nebo podívat se pod mikroskopem, tak přeci jen zvídavější studenti, a vaše přítomnost zde svědčí o tom, že mezi ně patříte i vy, se vždycky ptají, nebo roste v nich provokativní otázka, proč to zrovna je takhle a jak si to může zapamatovat a podobně. Pokud se taky tak ptáte, nebo se budete někdy ptát, pak vězte, že se vůbec neptáte na jednoduchou otázku, a hned vás zklamu, u většiny případů bychom to neuměli přesně zodpovědět. Ani kdybychom na sebe navršili všechny ty nejtlustší knihy a nebo obsah všech internetových databází a serverů, které jsou, tak bychom to neuměli vždy jednoduše vysvětlit. A to, nebo jedním z důvodů je to, že ta nevinná otázka, proč a jak vznikáme tak, jak vznikáme, nebo funguje naše lidské tělo, se při bližším pohledu rozpadá hned na několik úrovní. Tento pán se jmenoval Nikola Steenbergen a dostal s Konrádem Lorencem Nobelovu cenu za medicínu a fyziologii. Ani ne tak za to, že by vymyslel nějaký nový lék, ale za to, že pomohlo objasnit některé vzorce chování sociálních skupin i jednotlivců. A on si uvědomil, že pokaždé, když se ptáme proč, tak bychom měli být schopni se vyjádřit k tomu, jak daná struktura, o které se bavíme, funguje a jak reaguje, čili z čeho se skládá. A tady ty mechanické příčiny chápejte v nejširším slova smyslu, včetně pohledu chemického a podobně. Jak vzniká, to znamená, jak se utváří, jakou historii si sebou nese, protože to, jaký pozorujeme, je výslednicí nějakého děje, který probíhal. Za třetí bychom měli vědět, k čemu slouží ta struktura, ten daný orgán třeba, jo, svému nositeli. Jakou mu dává výhodu, co by ztratil naopak, kdyby ten orgán neměl. Čili pochopíme jeho funkci. A také, protože ten orgán nebo ta struktura těla toho jedince má nějakou historii evoluční, tak by nás mohlo zajímat, jakou historii prošla, protože často si sebou nese důsledky. Čili pokud se budeme dneska zamýšlet, jak vznikají cévy a z čeho se skládá pod mikroskopem, tak mějme na paměti, že naše snaha to pochopit se rozpadá hned na několik otázek. Na ty se snaží odpovědět v prvních ročnících studia lékařství hned několik oborů, které se zabývají tou stavbou a funkcí lidských orgánů tak, jak fungují normálně. A tady, takže je to anatomie, je to histologie, na mikroskopické úrovni je to fyziologie, o které dneska taky uslyšíte, je to embryologie.
Ta evoluce tady zůstala tak jakoby netknutá, protože přeci jen není těžištěm zájmu budoucích lékařů a konec konců každý z nás má nějakou tu průpravu, že ví, jak to asi všechno bylo. Na druhou stranu je spoustu témat, nebo množství témat, které jsou medicínsky závažné a které lze jen těžko vysvětlit vývojem našeho druhu nebo našeho taxonu, ke kterému pak už se jedná o stavbu a funkci trávicí soustavy, hospodaření s energií, hospodaření s tuky, schopnost či neschopnost trávit některé složky potravy, která je poměrně, může být poměrně evoluční novinkou a to. Některé metabolické dráhy jsou poměrně dobře vysvětlené vysvětlitelnými adaptacemi na evoluční vývoj. Vztah mezi plodností, výživou, fyzickou aktivitou. Adaptace na chůzi a běh, jsme jediní skutečně bipední živočichové, podsedí, termoregulace, ochlupení, pigmentace, tvorba vitamínu C, rozměry porodních cest a podobně. Mimochodem, tady těchto prvních 6 bodů spolu velice úzce souvisí a právě náš historický vývoj je tím pojítkem, který je v pozadí všech z nich. Jak držíme tělo? Sami cítíte, že tady je spoustu přesahů do lékařství a konec konců i do jakési předlékařské průpravy, která se týká každého z nás a podobně. Takže my se evoluční biologii teď nebudeme věnovat, ale pro ty z vás, které by to zajímalo, pak vězte, že chce-li lékař působit na různých místech na světě a zajímá ho, proč některé populace reagují třeba na některé léky, jiné populace na ně, je metabolizují pomocí jiných enzymů nebo jiných izoenzymů, jaká je genetická variabilita, jak se šíří patogeny v populaci, tak se neubrání i tomu evolučnímu pohledu. A pokud si o tom chcete přečíst něco více, je krásná kniha profesora Liebermana, přeložená do češtiny, Příběh lidského těla, kde právě je hezky zmapován překryv mezi historickým vývojem, jehož jsme produktem, lékařstvím. Konec konců není špatné si umět vysvětlit, jak kostra naší hlavy s kostrou žralok, že má. Tak, a teď zpátky k tomu pohledu embryologickému, odkud se vlastně cévy berou a jak vznikají. Cévní systém je jeden z prvních, který začíná u zárodku fungovat, protože, jak si umíte představit, na jeho vývoji bude záviset úspěšný vývoj všech ostatních orgánových systémů. Jak by se také mohly vyvíjet bez funkčního oběhu, který zajistí dodávku kyslíku, živin a všech stavebních kamenů, které je třeba pro tvorbu bílkovin, cukrů, tuků, výstavbu membrán, organel, produkci mezibuněčné hmoty a zkrátka toho všeho bouřlivého vývoje v embryologii. Na začátku rané embryo žádné cévy nemá. Musí nejprve vzniknout pochodem, kterému cizím slovem říkáme vaskulogeneze, neboli novotvorba cév. A ta probíhá tak, že buňky, které takové nespecializované buňky nediferencovaného embryonálního pojiva, které mají takový různý hvězdicovitý tvar, říká se i mezenchymální buňky, se najednou začnou shlukovat do jakýchsi ostrůvků, říká se jim angiogenní ostrůvky. A některé z těch buněk, které jsou rozmístěny na okraji těch ostrůvků, se uspořádají vlastně ve stěnu primitivních trubic. Stanou se vlastně primitivní výstelkou cév a těmto buňkám začneme říkat endotelové buňky. Endotel je název pro výstelku cévního systému. A ta trubice je zpočátku tvořena jenom jednou vrstvou buněk. Jiné buňky stejného původu zůstanou uvnitř a stanou se z nich jakési primitivní krvinky. Vidíte, že mají ještě jádra, že ty první embryonální krvinky nejsou bezjaderné, jako to znáte u zralých červených krvinek, a začnou se nejprve přelévat těmi trubicemi tam a zpátky a poté, co se ty trubice pospojují vzájemně skutečně do funkčního oběhu, tak začnou i proudit, začne se v nich tvořit krevní barvivo, získají schopnost přenášet kyslík a podobně. Takhle vznikají na několika místech zárodku nezávisle na sobě zprvu nepropojené trubice. Ty se propojí ve funkční oběh a ten musí dále růst.
zárodek prudce roste a tím stoupá i potřeba cévního zásobení. A to jak té části, která vytéká z embryonálního srdce, které začneme říkat tepené řečiště, tak těch cév, které vracejí tu tekutinu do srdce a těm začínáme říkat žilní řečiště. Čili ten růst musí pokračovat, ale už ne tak tou vaskulogenezí, která tvoří cévy z dříve neexistujících cév, ale růstem a větvením, pučením a dalšími mechanismy, kterými se zmnožuje to primitivní řečiště. Tomu pak říkáme angiogeneze. A angiogeneze i vaskulogeneze jsou pojmy, které se objevují nejen v embryologii, ale například i u růstu nádorových tkání, jak jste mohli vidět minulý týden u zobrazování nádorů. Pokud se propojí tyto trubice dohromady, vzniká něco, čemu říkáme primitivní objekt. To není žádná nadávka. Tady v embryologii to znamená, že to je nějaké dočasné řešení, které nepřetrvává nebo které ještě bude podléhat velké přestavbě, remodelaci. Ale už je funkční. Představte si, že tady je hlava zárodku, tady je kaudální konec, tady nahoře je hřbetní část, tady nahoře je břišní strana a toto je budoucí pupečník. Tak které cévy odkud kam vedou? Máme-li hovořit o oběhu, musíme nutně sledovat směr průtoku krve. Tak asi nejintuitivnější bude začít od srdce. Srdce vidíme, že má tady barevně odlišenou venózní část. Jaké jsou tedy přítoky embryonálního srdce? Za prvé sledujeme tady tu modrou cévu, která přináší krev z plodového obalu zvaného chorion, který je součástí placenty. Čili touto cévou, ta se jmenuje umbilikální žíla, přichází krev z placentárního oběhu. Přináší živiny, kyslík a podobně. To je jeden přítok. Další přítok je tato céva, ta se jmenuje vena vitellina, vitellus je žloutek, a ona přichází z oblasti mimo tělo zárodku, kde se vstřebávají zbytky útvaru, kterému říkáme žloutkový váček. Jsou někteří obratlovci, kteří mají obrovské zásoby žloutku a obrovský žloutkový váček a živí se na něm. Kdybyste viděli přes skořápku, jak se vyvíjí kuře ve vajíčku, tak byste viděli, že ten celý zárodek vlastně sedí na té žloutkové kouli a z ní vstřebává živiny. My jako placentální savci nemusíme, u nás žloutkový váček objevuje jenom jako drobná struktura dočasně, ale přeci jen, a tady možná vidíte zase naše to pojítko, pořád jsme obratlovci, že? Pořád máme nějaký dočasný žloutkový oběh. Z něho přináší krev z oblasti budoucích střev vena vitellina. Třetím přítokem je společný odtok takzvaných kardinálních žil, které přivádějí krev z hlavové části zárodku a z ocasní a hřbetní části zárodku. Čili máme tři přítoky do žilní části. Potom má to srdce, které nejprve vzniká jako jakási stluštělá trubice cévní, má výtokovou část. Ta se později bude specializovat na komory. Z ní vychází krátká ventrální aorta, která se začne větvit v sérii několika aortálních oblouků. Ty aortální oblouky procházejí oblastí budoucí horní části hrudníku, krku a spodní části hlavy, které se říká branchiogenní oblast nebo faringová oblast. A u embryí má tvar takových vyklenutých faringových oblouků a mezi nimi zaškrcených vchlípenin nebo štěrbin. Na rozdíl od ryb, které mají průchozí, aby přes ně mohly dýchat, protože tam mají žábry, tak aby přes ně mohla proudit tekutina, tak my je nemáme nikdy perforované, jsou to skutečně jenom stenčelá místa. Nicméně těmi vyklenutími procházejí tyto aortální tepny, které čeká ještě bohatá přestavba, než z nich vznikne definitivní architektonika cév v hrudníku, hlavě a krku. Pak se krev obrací směrem dorzálním do dorzální aorty, z níž odstupují různé cévy, které tady nejsou nakreslené, aby zásobovaly jednotlivé vyvíjící se orgány, pak také tepna, která zásobuje ten žloutkový oběh, a pak také pár tepen,
který odvádí krev do placenty, aby se okysličila. Či to je ten primitivní objekt, tady to máme ještě naznačeno v náznaku třech rozměrů, včetně toho placentového oběhu. Takže víme, co do srdce přitéká a co ze srdce odtéká. Takhle ovšem definitivní oběh nevypadá. Když se zaměříme na tu oblast aortálních obl, tak vidíme, že jich je hnedle šest, přičemž ten pátý už téměř nestojí za zmínku. A takhle se tvoří schéma, to je pohled ze předu, kdy tady by větví se na pravou a levou část. Tato část oběhu je totiž nejprve metrická, vpravo i levo. Ale tady, na pravé části obrázku, vidíte průměr tohoto primitivního stavu do něčeho, co už připomíná definitivní anatomii větví aortálního oblouku a hlavních tepen hlavy a krku. A vidíte, že některé ty cévy zmizely a buď to po sobě nechávají nějaké drobné zbytky, třeba tady ten první oblouk nechá čelistní tepnu, ten druhý po sobě zanikne, ale nechá po sobě malinkou arteria stapedia, která prochází třmínkem, to víte, že je ta sluchová kůstka, která ústí potom do vnitřního, komunikuje s vnitřním uchem a má v sobě takové okénko a tudy právě prochází ta tepénka. Z třetí tepny vzniká systém krkavic, společné karotidy a vnitřní karotidy. Ze čtvrtého oblouku potom ta největší tepna, či asymetrie, pouze vlevo. Je to aortální oblouk v užším slova smyslu. Pátý zaniká a z šestého vzniká plicní tepna, nebo plicnice, kmen plicnice, který se pak větví na tepny, které vedou krev do plic. Dokonce tato přestavba, která už je pak asymetrická vpravo a vlevo, má za důsledek to, že některé nervy, jako třeba tady bloudivý nerv, desátý levový nerv, se nám někde zaháknou za jakousi cévní spojku a jejich definitivní anatomická poloha je jiná než na druhé straně. Čili máme tady nějakou asymetrii. Tady tou spojkou mezi šestým a čtvrtým obloukem je ductus arteriosus, což je vlastně dočasná spojka typická pro fetální oběh. Ještě si o něm povíme. Čili je to oblast intenzivní přestavby a tenhle ten obrázek je tady z jediného důvodu. Abychom si ilustrovali, že cév, které jsou založeny, je o dost víc a jsou o dost složitější než ty množství těch embryonálních cév, které jsou dočasně založeny, zůstanou jako takové preformované cévní kanály, které se mohou zapojit do oběhu v případě, je-li toho zapotřebí, pokud se například pomalu uzavírají ty kolaterály, vlastně objížďky cévní, kudy se krev dostane ke svému cílu. Ale především z toho vzniká obrovská proměnlivost obrovského systému. Možná, kdybychom tady byli, měli možnost si podívat, jak vypadá, u žádného z nás, co tu teďka jsme, nevypadá zcela stejně. A možná jako v anatomickém atlase mají cévy vypadat. A to bychom ani nemuseli jít na úroveň nějakých mikroskopických cév. Stačilo by jenom u těch, co mají jméno, učí. Takže ta obrovská individuální proměnlivost cévního pochází právě, nebo je vysvětlitelná právě jeho embryonálním vývojem. Platí-li to o tepnách, tak ještě více to platí o žilách. Žíly jsou nesmírně variabilní. Já jsem tady vybral příklad dvou žil. Jednak jsou to ty vitelinní cévy, z nichž vrůstáním jater do tohoto řečiště vlastně vzniká mikroskopická síť krevních cév v játrech. A pak jsem vybral jako dolní dutou žílu, jako jednu z takzvaně mozaikovitých cév. Na jejímž vývoji se podílí hned celá série embryonálních žil, které přispějí k tomu definitivnímu orgánu a který splyne z mnoha základů. Čili ta dolní dutá žíla, kterou potom my vidíme jako jednotnou trubici, tak ve skutečnosti pochází z mnoha embryonálních základů, které se spojily a ten hlavní cévní kanál pak funguje jako jeden celek. Nemůžeme pominout vývoj srdce, které je vlastně pumpou, která pohání ten oběh. A s tím pohonem začíná poměrně brzy. Pakliže bychom si jako den nula vzali den, kdy došlo k oplození a dochází k prvnímu rýhování zygoty, čili oplozeného vajíčka, tak kdybyste si tipli, že jsou první známky srdeční akce, kdy ta srdeční trubice začíná
pulzovat. 20 dní, tak výborně se připravoval. Je to 21, 22, 20 den. Dokonce tuto srdeční akci lze za příhodných podmínek, pokud je maminka dobře vyšetřitelná, zachytit i pomocí ultrazvuku. Takže srdíčko se zakládá velice brzy. Tady máme pohled na něco, co vypadá jako pantofel nebo piškot, ale je to ve skutečnosti pohled ze zhora na zárodečný terčík, což je kontakt, což je vlastně zjednodušeně řečeno budoucí ektoderm, budoucí hřbetní strana zárodku. A už tady lze vystupovat jakési kardiogenní pole, z něhož vznikají nebo z něhož pochází buňky podělící se na vývoji srdce. Embryologové často kombinují několik pohledů, protože privilegium trojrozměrného zobrazování je v embryologii novinka, tak vždycky byli embryologové zvyklí se dívat na ten zárodek v řezech různých orientací a nějak si to v hlavě složit, jak to asi ve skutečnosti je. Či tady potom vidíme příčný průřez, kdy toto srdeční pole, vidíte, že je vlastně kolem dokole, kotvar podkovy, je vlastně řez v této úrovni. Jo? Tak, dneska jsou známy geny a kaskády, které odstartují vývoj srdce v tomto kardiogenním poli. Jeden z nich je dokonce nazván po postavě, jestli znáte z Čaroděje ze země Oz, tak tam byl Tin Man, česky myslím se mu říká plecháč, to byl muž, který neměl srdce a toužil srdce získat, tak jeden ten gen se jmenuje Tin Man Gene, jakože nám pomůže získat to srdce. A do té srdeční trubice dokonce cestují buňky zdaleka z útvaru, jehož část je tady nakreslená, jmenuje se neurální lišta a je to vlastně takový průvodce nervové trubice, z kterého vzniká mnoho orgánů, třeba celý autonomní nervový systém a podobně, ale také přispívá buňkami k vzniku srdce. To je pro nás důležité, protože pokud by došlo například k poruše migrace tady těch buněk do základu srdce, tak vznikne některá z vad srdečních, například porucha rozdělení pravé a levé komory, nebo porucha oddělení největších tepen lidského těla, aorty a plicnice. Takže na tom všem se podílejí tady ty migrující buňky z neurální lišty. A jsou nějaké kaskády genové a podobně. Nicméně tady je vidět na průřezu zárodkem, kde máte dvě takové dutiny, ta horní je amniový váček, žloutkový váček, ten amniový váček takhle expanduje, že to srdíčko nejdřív vzniká někde téměř mimo ten zárodek, před ním, ano, a teprv tím, jak se ten amniový váček takhle zakulacuje, obrůstá, ten žloutkový, tak se dostává dovnitř. Tady vůbec ještě není stěna uzavřená, ani stěna hrudníku, ani stěna břišní, až tady později, poslední míst budoucího pupku. A tady to srdíčko už máme hezky uvnitř těla, nad ním se nám klene nervový systém, uvnitř je to žluté, to je vlastně trávicí trubice, tady je ten žloutkový váček, který se dál už bude jenom zmenšovat, nebo respektive nebude růst, až zanikne. A tady máme to srdíčko. My jsme si už vysvětlili, jaké jsou přítoky srdce. Ty ústí nejprve do jakési společné, nerozdělené primitivní síně. Na tu navazuje oblast, z níž víme, že jednou budou komory, ale zatím také jsou nerozdělené. A výtoková oblast, které pro její baculatost se říká srdeční bulbus. A pak už je krátký společný kmen aorty, z něhož vyrůstají ty párové aortální oblouky, které jdou do té faringové oblasti. A vidíme, že ta trubice se nám nějak kroutí. Konkrétně se kroutí tak, že ta část žilní, která původně byla ve spodní části těla, se nasouvá dozadu za ty budoucí komory, za ty modré komory a nahoru. A tím se síně dostanou postupně do své definitivní pozice, která je spíše, když se podíváte na člověka v jeho anatomické pozici, která je za komorami a nad nimi. Zprvu tam nebyla. Takže tomu se říká vznik srdeční kličky. A tady máte pohled ze strany, aby se nám to dobře dívalo, díváme se vlastně z pravé strany. A tady máte pohled ze předu na tuto situaci. Dokonce už srdce je i v primitivní perikardiální nebo osrdečníkové dutině, která vzniká z původně velké společné
takzvané celomové dutiny, což je vlastně tělní dutina obratlovců, která se rozpadá na tři velké dutiny. Na tu největší břišní dutinu a na o něco menší osrdečníkovou a potom dutinu pohrudniční. Tak kdybychom si rozřízli to vyvíjící se srdce, tak bychom viděli otvor, jimž z těch síní přichází krev do budoucí dosud nerozdělené komory a tou je stahy srdeční svaloviny pumpována do výtokové části, která je kratoučká, společná a zásobuje ty faringové oblouky. To srdce prodělává mnoho pochodů, různě se zaškrcuje, ty síně sestují dozadu a nahoru a podobně. Takže dochází vlastně postupně k rozdělení srdce na čtyři dutiny. Současně s tím probíhá histologická diferenciace myokardu, srdeční svaloviny. Vznikají i papilární svaly, šlašinky, chlopně. Poměrně složitým způsobem se větví výtoková část komor, aby se oddělila plicnice a aorta. Vznikají chlopně, poloměsíčité chlopně na výtoku z těch velkých tepen. A teď si ukážeme dva obrázky. Jeden bude ukazovat oběh před narozením a druhý po narození. Co se tam změní? Takže dejme tomu, že už máme srdce rozděleno na všechny čtyři oddíly. Tady máte levou síň, z které teče krev do levé komory. Ta vytéká aortou, zásobuje hlavu a krk, protéká do těla. Ostatní cévy jsou tady ignorovány, ale máme tady ty pupečníkové tepny, které vedou krev do placenty. Z ní se vrací krev okysličená pupečníkovou žilou a ta má dvě možnosti. Ta přitéká do oblasti jater a částečně vede své živiny do jater, kde jsou zpracovány na různé bílkoviny, které to rostoucí embryo potřebuje. A částečně jakousi zkratkou přibíhá rovnou do dolní duté žíly. Tam se přes játra dostane tak jako tak. Takže nakonec ta krev skončí v dolní duté žíle, která je jedním z přítoků pravé síně. A tady ta krev má dvě možnosti. Část z ní proteče do pravé komory, aby tekla do kmenu plicnice a do plic. Jenomže do plic moc nemůže před narozením. Plíce se ještě nikdy nenadechly, jsou stlačené, nevzdušné, kolabované a krev je nestlačitelná tekutina, ona nemůže do těch plic. Čili ona se protlačuje jinak. První zkratka je tady z pravé síně do levé síně otvorem, kterému se říká oválný otvor, foramen ovále. A tou se dostane do levé síně a tam už jsme byli před chvílí. Druhá možnost je, kudy unikne z plicnice, tady tou dočasnou cévní spojkou do aorty. Co se stane po porodu, krátce po porodu? Tak jednak přestanou tepat pupečníkové tepny, uzavřou se, také přestane tím pádem z placenty přitékat po chvíli krev, čili uzavře se i vena umbilicalis, ta se později změní v nějaké vazy, nebo ty cévy se změní v nějaké vazy. A na úrovni srdce se uzavře ten dočasný otvor mezi pravou a levou síní, protože funguje jako jakýsi jednocestný ventil, který se poměrem tlaků uzavře. A protože plíce se rozepnuly s prvními nádechy, ten odpor, který kladly krvi, která by do nich přitékala, která je hnaná pravou komorou, prudce klesne, tím pádem mnohem víc krve teče do plic, tím pádem se i mnohem více krve z plic vrací plicními žilami, které jsou přítokem levé síně. A tento návrat, takže právě přiklapne tady tu chlopeň, ano? Či ona se uzavře. U většiny lidí dokonce sroste, takže není průchodná. Není průchodná. A zbytek krve, jak jsme zvyklí, z levé komory do aorty. A co tady ta spojka, ten ductus arteriosus, ten vlivem lepšího okysličení, z většího tlaku, parciální tlaku kyslíku v krvi, po porodu
se spasticky uzavře, ta hladká svalovina, kterou má v stěně, se semkne, přestane fungovat a po pár týdnech se změní také na vaz. Takhle to funguje normálně. Samozřejmě jeden z důvodů, proč se o tom všem učíme, je pochopit, co se všechno může nepovést. A bohužel téměř všechno, o čem se učíme v lidském těle, se může podařit. Tady je jeden příklad, co když zůstane po porodu ten ductus arteriosus otevřený. V tom případě, protože levá komora je silnější a tlak tady v aortě je vyšší, tak se obrátí směr toku krve a najednou po porodu zůstane-li tato zkratka otevřená, tak proudí krev z aorty do plicních tepen a přetěžují ty plíce tlakem a objemem krve, na které cévní řečiště plic není stavěné. Neštěstí nikdy nechodí samo a některé srdeční vady jsou kombinované. Tady dokonce je hned 4 kombinace vad, kdy nedošlo k rozdělení srdeční přepážky. Tady to rozdělení levé komory a pravé komory je neúplné. Aorta, která má normálně nasedat nad levou komoru, vám nasedá i tady nad pravou komoru. Tady aorta. Plicní tepna je o něco zúžená. A chudák pravá komora, která musí pumpovat krev, jednak proti odporu aorty částečně, na což není stavěná, a jednak proti zúžené plicnici, tak ještě je sluštilá jako kompenzace. Pojďme se teďka podívat na pohled mikroskopicko-anatomický a ještě než tak učiníme, tak teď, když už víme, jak to je, tak se na to můžeme podívat v pohybu. Jak to srdíčko a oběh vzniká? Tak tady vpravo nahoře můžete sledovat dny po oplození a máte tady různé pohledy, které už jsme si předtím představili. Toto je sagitální řez, toto je příčný řez. Tak, srdíčko je doposud zavěšeno na takzvaném mezokardiu. Tady máte přední pohled na zbarvně odlišenými komorami a síněmi. Srdíčko nám začalo tepat, vidíte, že to je kolem toho 21. 22. dne. A pořád je to ta srdeční trubice. Teď se nám nasunuly ty síně dozadu a nahoru. V hlavové části vzniknou aortální oblouky postupně. A dřív, než stihnou všechny vzniknout u člověka, tak se zase začnou směrem od hlavy odbourávat a přestavovat. A současně se nám dělí srdeční oddíly. Tady nahoře máme síně a tady komory. Budoucí levá síň, pravá síň, budoucí nerozdělená komora. A tady vzniká několik přepážek postupně. Tady se, kdybyste byli takovým trpaslíčkem, který se vejde sem do pravé síně a dívali byste se skrz ten otvor do levé síně, tak byste viděli tento pohled, ano? A současně nám dochází k několika procesům. V hlavové části se nám přestavují ty tepny aortálních oblouků na definitivní cirkulaci nebo na definitivní schéma oběhové. Tady se nám rozdělili síně, tady se rozdělují komory, podívejte se, jak to septum tady rozdělí pravou a levou komoru. A kdybychom se podívali dovnitř, tak vidíme, že výtok z těch komor se rozdělí takovým spirálním průběhem přepážky na plicnici a aortu. Tam je důležitá i směr rotace té přepážky. Kdyby se rotovala obráceně, tak nám budou ty tepny odstupovat ze špatných srdečních oddílů. Tomu se říká transpozice velkých tepen. A tady už můžete sledovat cípaté chlopně, které se vyvinuly mezi síněmi a komorami, a krev, která může částečně proudit tím foramen ovale, tím ovalým otvorem z pravé síně do levé síně. Takže tolik v pohybu. Tam bylo těžké sledovat mnoho věcí najednou, ale to je na embryologii se to hezké. Naučíte se to každé zvlášť a pak vlastně vnímáte, že se to všechno děje současně. Pojďme se podívat na cévy. Teď, kdo si spočítal, že v lidském těle je, včetně těch nejjemnějších cév, kterých je nejvíce, je tolik, že bychom jimi několikrát obmotali zeměkouli v těle každého z nás. V rovníku je přibližně zaokrouhleno asi 40 000 kilometrů a my máme 1000 kilometrů cév, včetně těch mikroskopických, každý z nás v těle. Začneme
sice ne cévou v pravém slova smyslu, ale srdcem. My jsme viděli, že vlastně vzniká jako jakási cévní trubice, ale brzo se specializuje. Jaká je mikroskopická stavba? Máme tři takové vrstvy. Kdybychom šli z povrchu, který je tady vpravo, směrem k srdečním dutinám, které jsou tady vlevo, tak bychom postupně prošli třemi vrstvami. Vrstvou epikardovou, pak nejsilnější vrstvou myokardovou, která je tvořena hlavně srdeční svalovinou, což je specializovaný druh žíhané svaloviny. A pak vnitřní vrstva, které se říká vlastně nesmáčivý epitel na vnitřku a tenká vrstva vaziva pod ním. U komor, tady byly síně, u komor jsou ty proporce mezi těmi vrstvami srdeční stěny trošku jiné. V epikardu bývá proměnlivé množství tukové tkáně, tady ty světlé nebo bílé buňky. Probíhají tudy ty největší kmeny věnčitých nerv, tepen i žil, které běží na povrchu srdce a z nich se během jejich průběhu zanořují do hloubky myokardové odbočky, větve. Probíhají tady i nervy, ne že by přímo to srdce o sobě řídili, protože srdce má myokard, srdeční svalovina je nadán schopností generovat si ten vzruch sám, ale přeci jen ty nervy mohou to srdce urychlit, nebo trošku zpomalit, nebo mu říct, aby přidalo na síle stahu, nebo ubralo na síle stahu a podobně. A pak začíná ta vrstva myokard. Nejsilnější je na komorách a ještě něco silnější je v levé komoře než v pravé komoře. Uvnitř všechny ty dutiny srdeční jsou vyslány takovouhle jednou vrstvou velmi plochých buněk, kterým se říká endotelové buňky. Je to stejné jako celý zbytek oběhového systému. V srdci máme i specializované orgány, toto je například řez chlopní, která vidíte, že je takovou výchlipkou vlastně té vnitřní vrstvy, toho endokardu. Je až s podivem, jak takováto od pohledu křehoučká struktura dokáže skutečně fungovat jako cestný ventil a brání tomu, aby krev během stahu jednotlivě proudila zpátky a nesprávným směrem. Skutečně udrží ty poměrně výrazné tlaky. V některých částech srdce máme i jakýsi vazivový skelet v úvozovkách. Někteří savci mají skutečně skelet srdce, mají jej tvořený chrupavkou a kostmi. Člověk tam má jenom takové velice hutné, zpevněné vazivo a tím bychom na chvilku opustili srdce. Dostáváme se do tepen, což jsou cévy, které vytékají ze srdce. A když je srovnáme se žilami, což jsou cévy, kterými se krev vrací zpátky směrem k srdci, tak vidíme, že mezi nimi jsou nějaké rozdíly. U tepen si zvlášť zmíníme ty největší tepny, které jsou vystaveny největším tlakovým rozdílům, kdy srdce během systoly pumpuje všechno a během diastoly nic. Takže ten tlak v těch největších tepnách má veliké výkyvy během systoly a diastoly toho srdečního cyklu. Tomu je ta stěna uspůsobená tím, že obsahuje hodně bílkoviny zvané elastin, která umožňuje tu vratnou deformaci a tu energii, kterou do sebe nabere během systoly, tak tam vrátí během diastoly. Tím se podílí tyto velké tepny na tom, že další menší tepny, tak už v nich je ten průběh té tlakové křivky trošku s menšími výkyvy. A než se dostaneme do těch nejmenších cév, do té takzvané mikrocirkulace, průběh krve poměrně plynulý. Když to tady za srdcem je to všechno během systoly a nic během diastoly. Nejvíc tepen, které máme v těle, jsou takzvané svalové tepny. Ty jsou sice menší, ale je jich mnoho. A stejně jako jejich větve, kterým se říká tepenky nebo arterioly, tak mají poměrně silnou stěnu. Na to, jak jsou velké, tak jsou obklopeny poměrně silnou stěnou, v níž převažuje hladká svalovina. Ta hladká svalovina je nadána schopností se smršťovat, tomu se říká vazokonstrikce, a uvolňovat se, tomu se říká vazodilatace. A umíte si představit, jak se to podílí na regulaci odporu, který kladou tyto cévy tekutině, která se snaží protéct skrz, to je z krvi. Takže je to významný mechanismus, kterým se reguluje krevní tlak, protože když se ty cévy stahnou, tak na srdíčko musí pumpovat proti mnohem většímu odporu a roste ten tlak uvnitř.
Tady jsou žíly, které jsou obvykle, mají tenčí stěnu, mají tam méně svaloviny, které tady tou hnědobarvou, o to více tam mají vaziva ve své stěně, hlavně kolagenu. A na rozdíl od tepen mají takové přídatné útvary, kterým se říká chlopně, a opět fungují jako jakési jednocestné ventily. Důležité je to zejména u cév, které jsou pod úrovní srdce, když stojíme, protože jimi musí cév krev protéct srdci proti směru gravitace, takže nechceme, aby se nám vracela zpátky. A pak tady někde mezi tím je mikrocirkulace. Pojďme se teďka podívat blíže. Srovnáme-li tepnu s žilou, tak vidíme, že tepny mají silnou stěnu s velkým množstvím svaloviny, žíly zase mají chlopně méně svaloviny. Jinak ty vrstvy jsou tři, té nejvnitřnější se říká intima, té střední svalové nebo vazivově svalové se říká médie a té vnější vazivové, která obsahuje drobné vyživovací cévy a nervy, se říká adventicie nebo vnější tunika externa. Pod mikroskopem bychom viděli i rozdíly mezi těmi jednotlivými typy cév, co jsme si právě představili. Takhle například vypadá největší tepna lidského těla, to je aorta. A ta síť těch tmavších vláken, která se tady line tou nejsilnější vrstvou, tou médií, to je právě ten elastin, který propůjčuje té cévě elasticitu. Protože elastin je makroskopicky žlutý, tak skutečně, když proříznete aortu člověka, tak vidíte, že je makroskopicky žlutá. Na úrovni mikroskopické ten elastin vypadá takto. Jsou to takovéto lamely nebo membrány, oni jsou ve skutečnosti proděravělé, čili spíš než jako vrstvy, to vypadá něco jako děravá síť na volejbal, která je tam mnohokrát omotaná. A to zvlnění je dáno hlavně tím, že jedna z prvních věcí, které mají cévy tendenci po smrti, je, že se stahnou, hlavně tepny. Ano, a tady to zvlnění je právě vlastnost elastinu, že on se jakoby stahne, retrahuje do... Takže to je vlastně artefakt. Jo? Zaživa ten elastin není takhle vlnitý. Když jsme zmínili vnitřní vrstvu cévní stěny, tu takzvanou intimu, tak nemůžeme nezmínit buňky, které už jste zaslechli, že vystýlají povrch našich cév. A to je endotel. Ohromně důležité jsou cílem celé řady léků, které jsou předepisovány. Dílejí se na funkci té cévy, že produkují různé molekuly, které řeknou té cévy, nebo naopak, aby se smrštila. Ale mimo jiné zabraňují srážení krve. Tady teče krev a ta obsahuje řadu bílkovin, které mají tendenci, nebo které jsou v pohotovosti, aby při jakémkoliv porušení nebo poranění cév odstartovaly celou kaskádu, která vede k vzniku krevní sraženiny. A právě neporušený endotel má schopnost tomuto bránit. Tady je ještě ukázán jiný proces, který jste slyšeli zmíněný v první lednové přednášce, že hubí ve svých komplikacích většinu populace v takzvaných industrializovaných zemích. A to je ateroskleróza a její komplikace. Při ní dochází k ukládání tukových nebo lipidových částeček právě přes ten endotel do původně tenoučké vrstvy, která je pod tím endotelem. Jenomže jak roste, jak stárneme, je to proces, který trvá desítky let. Bohužel začíná už v první a druhé dekádě našeho života. Takže i my, jak tu sedíme, nebo vy, jak tu sedíte, já, jak tu stojím, tak už v nás běží. A běží desetiletí. A to, jak běží rychle nebo pomalu, jak ho dokážeme zbrzdit nebo naopak ho urychlíme, nad tím můžeme ovlivnit, v jakém věku se dožijeme těch komplikací. Ale v podstatě dochází k ukládání některých lipidů těsně po ten endotel, to přivábí další buňky, které tam rozjedou zánět, chtějí se bránit, chtějí fagocitovat ty lipidy. Bohužel se jim to nedaří, hromadí se tam, roste tam jakási masa, jakýsi plát aterosklerotický. A když tam roste dost dlouho, tak ohrožuje tu cévu tím, že jednou, když se to nehodí, může prasknout tady ta čepička, která ho kryje. A to, když se stane, tak bohužel velice rychle vznikne jeden z těch akutních stavů, který to je vznik krevní sraženiny, která ucpe tu cévu. A slyšeli jste například o cholesterolu?
Tak tady máte krystaly cholesterolu. Tady ty jehličky, to jsou krystaly cholesterolu v cévní stěně. Ano, v aortě člověka. Tady taky ty jehlicovité krystaly. A tady zrovna došlo k tomu prasknutí, k té ruptuře. Čili cévy jsou dost důležité. A mnoho o nich uslyšíte ještě v případě komplikací. Tady jsou žíly mají méně svaloviny. Tady je naopak svalová tepenka, vidíte, jak se může účinně stahovat, protože té svaloviny je tady docela hodně na to, jak je to malá céva. Tady černě obarvený elastin. Tady je věnčitá tepna, jedna z těch tepen, které zásobují myokard. A to je vlastně typická svalová tepna. Má sice různé jakoby, farmakologické zvláštnosti, ale tepna, co vyživuje naše srdíčko. A dostáváme se na úroveň těch nejmenších nebo menších cév, těch arteriol, ty mají několik vrstev, třeba tady 2-3 vrstvy svalových buněk. Tady vidíte uvnitř krvinky, či už se blížíme na rozměr krvinek. Svalovou buňku, jak uzavírá tu výstelku. A z arteriol, z těch tepenek, se větví takzvané medarterioly a ty už se rozpadají v síť kapilár. V lásečnic česky. Z těch se zase sbírá žilní odtok a ten je odváděn žilkami, venulami. Ty arterioly můžeme zkoumat i v elektronovém mikroskopu, kde vidíme jednotlivé hladké svalové buňky. To jsou oni, tato je endotelová buňka. Tady máte hezky porovnanou tepenku a žilku. Toto je systém, ve kterém panuje nízký tlak, ta céva je široká, má tenoučkou stěnu, než toto je tepenka, která má vyšší tlak v sobě a silnou stěnu. Tady máte chlopně na úrovni těch žilek. Když jsme se dostali ke kapilárám, tak dlužno říct, že není kapiláre jako kapilára. Různé orgány našeho těla mají uspůsobené kapiláry tak, že některé z nich jsou poměrně dosti nepropustné, například cévy v mozku, kde mozkové buňky jsou poměrně chráněny za jakousi bariérou, která je odděluje od některých látek přenášených krví, ale třeba i léků. Takže chcete-li, aby vám lék fungoval v mozku, tak musí mít schopnost procházet přes tu bariéru mezi krví a mozkovými buňkami. Pak některé cévy, nebo v plicích třeba jsou takovéto těsné kapiláry, uzavřené, utěsněné, málo propustné. V dalších orgánech, třeba v ledvinách nebo v endokrinních žlázách, jsou takové drobné porozity, drobné otvůrky v tom endotelu, které umožňují prostup některých malých molekul. A pak je speciální typ vlásečnic, které jsou široké, dilatované, s obrovskými pory, které usnadňují prostup nejenom makromolekul, ale celých buněk. A ty máme třeba v kostní dřeni, tam se nám tvoří nové buňky, že? Krvetvorba. Tak ty musí někudy se dostávat do toho cévního systému, tak prolezou právě tudy. Nebo v játrech, nebo ve slezině. Jo? Takže to jsou takzvané sinusoidy. V lásečnici objevil pán, který se jmenoval Marcello Malpighi a on byl vlastně první, kdo vysvětlil to, co pro nás je dneska samozřejmé, ale dříve bylo nesamozřejmé. Jak je spojený tepená a žilní část našeho hřiště? Přes kapiláry, ale ty nikdo neviděl. Vykládejte někomu o něčem, co mu nemůžete ukázat. Tak jeho přínos je právě v tom, že on poprvé ty kapiláry, které spojují tu tepenou a žilní část, popsal u žáby, v plicích žáby. Plice jsou poměrně kapilárami bohatý orgán. A tady je máte. Kapiláry, uvnitř níž vidíte takhle zřetiskované, to je opět takový artefakt, červené krvinky. Tady máte vlákna kostrní svaloviny a tady rozměr jednotlivých kapilár. Ty jsou jejich stěna je tvořena vlastně jenom jednou endotelovou buňkou, nic víc. Tady to máte, jak krvinka se protlačuje tou kapilárou. Některé kapiláry jsou velké stejně jako ta krvinka. Ty krvinky se musí deformovat, trošku ohnout, zmáčknout, aby prolezly. Naštěstí na to mají cytoskelet membránový, který jim tuto deformaci umožňuje. Ta deformace je vratná. Jsou toho schopny ovšem jenom krvinky, které nejsou příliš staré, protože jak krvinka musela obětovat své jádro tomu, aby měla větší kapacitu na přenos kyslíku, protože je vyplněná hemoglobinem, tak bohužel nemůže obnovovat ani své bílkoviny. Bez jádra nefunguje syntéza bílkovin. Takže ona časem stárne a ta její schopnost se deformovat upadá. Takže ty přestárlé krvinky se nám potom zaseknou někde v cévách, třeba v kostní dřeně nebo v červené pulpě sleziny a jsou pohlceny.
Tak tady máte ještě několik typů kapilár. Různé orgány mají specializované kapiláry, například filtrační bariéra, přes kterou se nám filtruje primární moč v ledvinných tělíscích, ledvin a podobně. Tak, tady celou dobu jsem vám zamlčel, že do oběhového systému by kromě krevních cév patřily ještě lymfatické neboli mízní cévy. Tady máte jednu z nich, tady je v nich sražená lymfa, která obsahuje nějaké bílkoviny, to je tady ta hmota, ale ty necháme teďka stranou. Chceme-li si ty cévy zviditelnit, můžeme pod mikroskopem různě, tady jsou obarveny cévy v mozku člověka. Tady jsou vidět, jak jsou spojeny mezi sebou ty endotelové buňky, aby utěsnily tu bariéru. Tady je například poměrně důležitá bariéra mezi vzduchem, tady je prostor plicního sklípku a krví. Přesto to dýcháme. Jo? Přes buňku, která vystílá plicní alveoly, přes její bazální laminu a přes tenoučký endotel se nám molekuly k dýchacích plynů dostávají k krvince, která plave tady. Či některé ty cévy se podílejí i na poměrně důležitých bariérách. Je toho potom mnohem víc. V histologii často první dojem je, že všechno vypadá stejně, jsou to nějaké fleky růžové proskopem, které nám něco připomínají nebo nepřipomínají. Studenti se v tom snaží nějak zorientovat, protože jim to ze začátku přijde všechno stejné. Ale tak si říkáme, kdyby tak ty buňky a tkáně mohly mluvit. A my se to vlastně učíme v předmětu zvaném histologie. Učíme se vnímat tvar a velikost. Buňky mají různý tvar a velikost. Učíme se to pojmenovat, si to uvědomit, protože dívat se neznamená to též, co pozorovat. Všímáme si jader, jaký mají tvar, jakou mají hustotu ten jaderný obsah. Pak to zkombinujeme dohromady, pak přidáme posouzení, jak jsou ty buňky veliké, pak jakou mají specializaci, oni nejsou to všechno kuličky, že jo? Mají různé povrchy, různé tvary a podobně. Co je v okolí té buňky? A postupně si to skládáme do nějakých obrazů, které se učíme interpretovat, jaký je poměr jádra a cytoplazmy. Máme obrovskou paletu od stínů růžové a modré, jak jste viděli posledně u těch patologických preparátů, učíme se vnímat ty odstíny, rozlišovat je, jestli má nějaká zrnečka, nebo je homogenní, nebo jak se barví, proč se tak barví. To všechno je vlastně jenom odraz chemického složení těch buněk. Kde ty útvary jsou v té buňce umístěny, kolik má jader, jaký má tvar, denzitu, podobně. Poměrně důležitá věc je být schopen si složit představu o trojrozměrném obrazu z původně dvojrozměrných řezů, protože ty tkáně studujeme v tenkých řezech. A učíme se ptát, takže učíme ptát chytré otázky, které nám pak umožňují se vyznat v těch tkáních. Proč se tu histologii učíme, abychom pochopili, z čeho jsme, abychom se připravili na to, co jste viděli posledně v těch nádorech. Tam bychom byli zcela ztraceni, kdybychom nevěděli, z čeho se lidské tělo skládá normálně. Učíme se i pozorovat. Schopnost pozorovat a něco pojmenovat je zásadní v lékařství, na jakékoliv úrovni, ať budete dělat jakýkoliv obor. A vysvětlit to srozumitelně vašemu kolegovi. Přitom postupujeme poměrně jakoby od jednoduchých k složitějšímu, kreslíme si nějaká schémata, či takhle to potom si medici kreslí, aby to pochopili, aby tam neseděli jenom jako v kině. Pro vás máme osnovu na našich webových stránkách toho, co tady dneska zaznělo z mé strany. Když byste šli na webovou stránku fakulty, dali tam lomítko a za to napsali histologie, tak je tam sekce výuka a přednášky a tam je i textová osnova všech takových údajů, kdyby to někoho zajímalo pro dnešek. V embryologii postupujeme podobně, či si kreslíme nějaká vývojová schémata, jak člověk vzniká a podobně. Čili ty složité problémy rozdělíme na sérii jednodušších, které jsou už potom zvládnutelné. Tady máte třeba vývoj toho srdce, některé srdeční vady a podobně. Tu embryologii se učíme proto, abychom si osvojili pohled na vývoj člověka z těch všech možných, které jsou myslitelné, tak hlavně ten lékařský, diagnostický. Vysvětlujeme si, proč každý vypadáme trošku jinak, snažíme se pochopit, co se děje během těhotenství, pochopit techniky asistované reprodukce, jak orgány vznikají, co se může nepovést. Seznamujeme se s vývojem člověka od nejranějších stádií až po tu období růstu.
Dneska si můžete stáhnout klikací PDF-ka s trojrozměrnými rekonstrukcemi embryí a obrázků, které jsou z Carnegie sbírky ve Spojených státech na úrovni jednotlivých buněk. Je to sen, prostě staletý sen embryologů se stal realitou před 2 roky. Je to volně stažitelné, můžete si tam zapnout a vypnout třeba jenom cévní systém, jenom orgánový systém, natočit to, z které chcete strany. Úžasná pomůcka, porovnat si jednotlivá vývojová stádia, který orgán kam putuje, kam migruje, co se děje a podobně. Tak, to už tady bylo. A rozloučím se s vámi série obrázků, které se mi líbí, protože histologie je taková hezká barevná. Tady máte tep aortu člověka, to černé je elastin. Tady opět aorta člověka, tady ten elastin je světlý, protože se nebarví. Víte, že se opakuje tady ten vzorec těch elastických vláken a svalových buněk. Toto je, když ten elastin obarvíme tak, aby byl takový hnědo rezavý. Tady jsou drobné cévičky, které vyživují tu velkou mateřskou cévu. Čili ta velká tepna je závislá na stavu těch malinkatých tepének, které ji vyživují. Říká se tomu cévy, cév a probíhají právě zevně, v té adventici. Taky tam máme nervy, které říkají té hladké svalovině cévy, jestli má spíš udržovat napětí nebo povolit. Tady máte hezké srovnání tepny, která je provázena hned několika žilami, tak je to časté třeba u tepenných nebo u cévních svazků na končetinách, že tepna je doprovázena hned několika žilami. Vidíte, že ty žíly nedrží po smrti svůj tvar, protože mají tenkou stěnu. Tady je ještě porovnání tepenky a žilek i s chlopněmi. Jak tady vidíte, tady jsou všude chlopně, poměrně hustě. No. Tady jsou sinusoidy v játrech, to jsou ty dilatované kapiláry. Tady je už žíla, toto je konkrétně saféna, jedna z žil dolních končetin, takové ty, které bývají často postižené křečovými žilami. Tady je srovnání tepny, stěny tepny a stěny žíly, která ji doprovází. Jednoznačně vidíte mnohem víc svaloviny ve stěně tepny, silnější stěna. Toto je dolní dutá žíla člověka, tady je tuk na povrchu srdce, či epikard, tady začíná myokard a tady jeden z nervů, které probíhají epikardem, kardu. Tady už je koronární tepna, čili ta, co vyživuje srdce, a už tady už je stluštěla. Už tady probíhá ten proces. Tím jsme se dostali k srdci, tady je vidět takzvaný myokard. V příčném řezu jádra jsou takhle hezky uprostřed. Ty buňky jsou dvojaderné, vidíte to? Tady je dvě jádra v jedné buňce, ale většina je jednojaderných. Často je zvláštní spoje mezi těmi buňkami, takové ty tmavé linie na rozhraní. Tam ty buňky si předávají vzruchy a jsou k sobě mechanicky ukotveny, aby držely, když se stáhnou. Tady jsou cévy, které protká se, že žádná srdeční buňka není dál od nejbližší cévy než asi 15 mikrometrů. Myokard je obrovsky závislý na kvalitním prokrvení. Tady je ten srdeční skelet, na který se upíná myokard. A tady je pracovní myokard a tady ty buňky vypadají trošku jinak. To je součást toho převodního aparátu srdečního. Konkrétně tady už se říká Purkinova vlákna, protože objevil Purkyně. A když to srovnáte, ta Purkinova vlákna s tím pracovním myokardem, tak jsou světlejší, mají méně myoglobínu, to je to barvivo, a roznášejí tu vzruchovou aktivitu po všech částech myokardu. Objevil je tady to pán. Kdyby v té době byly Nobelovy ceny, tak bych snad musel dostat několik, ale on žil v době, a je to jeden z největších přírodovědců, který přispěl k velkému množství lékařských oborů a já vám přeju, aby se vám dobře studovalo, abyste našli něco, co vás bude bavit, těšit a rozloučím se s váma 2 obrázky. Jeden histologický, to jsou krvinky v cévě mozku člověka na embryo. Děkuju za pozornost a budou-li dotazy, můžeme se jim chvilku věnovat.